Jan Romportl se specializuje na umělou inteligenci už řadu let. Vystudoval několik vysokých škol, byl na Oxfordu, je expertem i pro takové společnosti jako PPF nebo O2. Vězte, že tady umělé inteligenci rozumí lépe než většina těch, kteří se vyrojili s nástupem ChatGPT a dalších aplikací. Mimo jiné totiž ví, že tyto moderní aplikace jsou jenom špičkou ledovce ve světě umělé inteligence, která nás už teď obklopuje mnohem víc, než si připouštíme. Romportl je bedna a tématem umělé inteligence hoří. Proto se předem omlouvám těm, kteří by se v ohni našeho rozhovoru a interakce místy ztratili. Není to přednáška, je to dost bouřlivý dialog. Takže pokud chcete školní přednes, tak si to snad ani nepouštějte. Ale pokud máte odvahu, pak hurá dál. Vězte, že každé téma jsme nakonec dopověděli. Vždy jsme se vrátili k jádru věci i k původní položené otázce. Kdo chcete celý rozhovor a bez reklam, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký. Tam najdete i bonusový speciál s osobními radami Jana Romportla, co dělat, jak se adaptovat na moderní svět s umělou inteligencí. A nezapomeňte, že na mém kanálu najdete i základní úvodní materiál do problematiky umělé inteligence, natočený s Jirkou Dolejšem. Ale teď už začíná debata s Janem Romportlem o tom, co všechno změní umělá inteligence a jestli nás může zničit anebo zachránit. Vězte, že obojí je možné. Před začátkem rozhovoru jsem se už párkrát v životě převlékl třeba do košile kvůli nějaké dámě nebo kvůli nějakému děvčeti, na které jsem chtěl třeba nějak zapůsobit. Ale dnes jsem se poprvé speciálně oblékl kvůli rozhovoru s chlapem. Já vám tady ukážu to tričko, doufám, že to tam jako rozeznáte a přečtete. A pozdravím dnešního mého respondenta Jana Romportla. Dobrý den. Dobrý den, díky za pozvání. Vy jste vystudoval umělou inteligenci a filozofii. Mm-hmm. To je jako neobvyklé spojení. Technická disciplína a taková jako přemýšlivá, až bych jako humanitní disciplína. Oba ty světy pořád navštěvujete, v obou si pohybujete. Jo, pořád, celou tu dobu. A já jsem původně vystudoval umělou inteligenci, teda v době ještě dávno předtím, než to bylo sexy téma. A pak jsem z ní udělal doktorát a nějak mě vždycky bavila filozofie, tak jsem si řekl, že si ještě vystuduju filozofii. Ono to bylo spojené s tím, že já jsem na té filozofické fakultě učil umělou inteligenci studenty filozofie, tak jsem si řekl, tak si to dám. Abyste i s nima, tušil, jako, co se jim honí v hlavě a mohl si to No. Byli tehdy studenti filozofie skeptičtí vůči nástupu, neřízenému nástupu umělé inteligence? Jako báli se, co to udělá s lidma? Myslím si, že si dokázali mnohem hůř představit, co to vůbec bude obnášet, ale řekl bych, že to je zhruba stejný. Je to jako, je to obtížný vysvětlit, co vůbec ta umělá inteligence je, co vůbec je lidská inteligence. Přijde mi, že ty studenti filozofie byli schopnější to dobře absorbovat, než třeba běžní studenti té umělé inteligence, který byli velmi často vlastně, já to nechci říkat nějak ve zlým, ale jakoby technický fach idioti často. Jo, že prostě nevidí jako za poslední brázdu toho svýho mikro, ty svý mikrospecializace. Zatímco ty filozofové z principu by měly být mnohem schopnější ty věci absorbovat ze široka. Takže pokud pochopili, znamená zdaleka ne všichni, ten technický princip, o kterém tehda jsme měli velmi matný představy, jak by mohl být. Ale co mě těší, je, že více méně se to v těch posledních třeba 15 let odvíjí zhruba tím směrem, tak jak by jsem třeba předpokládal. Tak to ty filozofové nakonec pobrali líp. No. Takže dneska si myslím, proto je docela možný, že hodně lidí třeba z humanitních oborů jako mají třeba obavy z toho větší. Já teď mám problém, myslím, že se jako podařilo uvést vás jako odborníka, ale to téma jsme nastolili ve smyslu, že to bude těžké. Jako nebojte se, opravdu jsme tu proto, abychom se o tom tématu bavili pochopitelně, jednoduše a dobrali se nějakým mezníkům, které jsou normálně stravitelné i pro normálního člověka. Nechystáme tady debatu ani jenom pro filozofy, ani jenom pro odborníky na umělou inteligenci. Nebo alespoň se o to pokusíme. Já jsem se od té doby hodně poučil, jak to vysvětlovat jinde než studentům. Já už jsem tady točil jeden rozhovor s Jirkou Dolejšem, kde jsme umělou inteligenci tak jako obecně představili. Od té doby jsem strávil poměrně dost času na internetu, převážně asi na anglicky mluvících kanálech, protože jsem zjistil, že významná skupina světových jako opinion makerů, ať už to je Noah Harari, izraelský prostě
obrovská persona. Ať už to je nedávno Českou republiku navštívivší šéf MI6 Richard Moore, jestli říkám správně jeho jméno, a řada třeba i manažerů bývalých z Google, kteří se vyjadřují velmi skepticky a s velkými obavami z neřízeného nástupu umělé inteligence. A u nás mám pocit, že to je takový jako, a to je zase bublina, to je jedno, však ono se to pak vypne. Ke které partě patříte vy? Je to v pohodě nebo máte trochu obavy? Já mám velké obavy, ale zároveň jsem optimista, který se velmi obává, jako Madeleine Albrightová, an optimist who worries a lot. To znamená, pro mě ta optimistická část je, že věřím v umělou inteligenci a hlavně si myslím, že naše přinejmenším jako západní civilizace, nějaký rozšířený ten kulturní kontext, se prostě bez umělé inteligence neobejde. Jako je to jediná cesta do budoucna je nějak s umělou inteligencí, protože jako globalizovaná společnost čelíme už tolika různým problémům, od klimatických změn přes různý jiný bezpečnostní rizika, ekonomický a v podstatě i třeba, ono se to nezdá, ale i třeba jako vědecký pokrok víceméně stagnuje. Jako, jako pokrok vědecký měřený na jednotku výzkumníka vlastně furt jako nějakým způsobem klesá. Takový ten počet patentů, no, kdy bylo nejvíce registrovaných patentů. Prostě, ono vlastně, když jako 3/4 všech vědců, který kdy v historii lidstva žili, jsou doteďka naživu. To znamená, že my ten technologický progres tlačíme furt dál a dál. Máme pocit, že raketově rosteme, ale to je jenom proto, že do něj hrneme jako obrovské množství lidí. Ale už jako jsme vyzobali všechny ty jako low hanging fruits, jako nízkodostupné ovoce. A dál už nevíme a nesmíme si jako společnost dovolit vlastně stagnovat. To znamená, hrozí nám strašně moc různých problémů ze všech stran, může to být pandemie, další, všechno možný. A i třeba otázky kolem životního prostředí, dlouhodobých dopadů na životní prostředí, nějakých třeba rolí chemikálí v životním prostředí, prostě spousta věcí a bez AI to nepůjde. Ale zároveň AI jako taková je jedna, řekněme třeba, ze tří největších rizik, který jako společnost budeme čelit třeba v příštích 20-30 letech. Tak to už zní jako hodně zajímavě. Čili když tu AI vyřešíme dobře, tak nám to pomůže ve spoustě dalších věcí. Když to neukočírujeme, tak to bude velký špatný. Velký špatný. Citujete Ilandu. Ta to věděla už od začátku. Že? Pojďme to teďka rozdělit. Mně se líbí, že jste vlastně začal tím pozitivním. Že umělá inteligence opravdu může přinést teda spoustu dobrého a asi už třeba teď přináší. V čem nám může pomoct? Kam nás posune? Když byste říkal konkrétně, kde se hodí, aby si to člověk dokázal představit, co bychom bez ní nedokázali. Tak jako v běžných lidských životech si myslím, že je to rozdíl jako umělá inteligence, co každý dneska vidí někde v podobě ChatGPT nebo odvozených nástrojů, tak to může být ta změna produktivity, kreativity ve stylu jako přesun od logaritmického pravítka ke kalkulačce, a potom od kalkulačky ke spreadsheetu, někde k Excelu. Tak podobným způsobem metaforicky prostě lidi začnou být jako efektivnější, produktivnější, nebudou se muset zaměřovat na nějaký typ věcí. To je víceméně jako banální. Jako jo, a jde to velmi rychle. Já jsem to zařadil do svého pracovního workflow velmi rychle. Je to velmi rychle. Moc mi to pomáhá, jako jsem produktivnější a efektivnější. Jde to velmi rychle. A tohle je věc, která se nám tady začala dít loni v listopadu, kdy se objevilo ChatGPT. Lidi dělají jako, já jsem mě to hrozně dlouho trvalo porozumět tomu, všimnout si, že pro většinu laické populace, když se řekne AI, tak si tam dají rovnítko s ChatGPT. Takže on říká, no já jsem tady jako používal AI a rovnou myslí ChatGPT. ChatGPT je jenom prostě špička ledovce. AI je daleko, daleko rozsáhlejší téma. Nikdo vůbec vlastně nevnímá to, že když mu Facebook labeluje fotky, že používá AI, když mu prostě na iPhoneu se, já nevím, operační systém optimalizující spotřebu baterie a nějaký predikci toho, co se bude v tom operačním systému, zase používá umělou inteligenci už dávno. Jo, de facto v odemykání přes obličej taky, nebo co je úplně nejzjevnější, třeba celý Google ekosystém. Tak jak funguje to, ta personalizace, to znamená, že ten Google vás zná jak svý boty a vy napíšete pár písmenek do toho vyhledávacího promptu a co si pamatujem posledních 5-10 let, to prostě takhle super personalizovaný bylo, tak zatím jsou obrovské množství jako systémů takzvaný úzký umělé inteligence. A pak jako se dostanu k tomu rozdělení úzká versus obecná umělá inteligence. Takže lidi AI používali dávno, ale teď se najednou stala
Ale pořád to byla nějaká jakoby technologická věc. A teď se AI moc stala... omlouvám, já vám jenom skočím do řeči, abych si to jenom jako setřídil a hned vás nechám mluvit dál. To znamená, umělá inteligence už je tu dávno, už je tu roky. Dokázal byste říct, jak dlouho už se tak jako prolíná do našich životů? Taková, která je nějak reálně použitelná, to znamená skutečně nějakou přidanou hodnotu dává, tak třeba řekněme 10 let. Bezva, hromada z nás to si to třeba vůbec neuvědomovala. A druhá věc, už se souvisí třeba minimálně s světem sociálních sítí, který velmi silně ovlivňuje životy spousty z nás. A teď už bych zkusil zase navázat, vy jste říkal úzká. Jo, jo. Možná já bych se ještě doplnil nejenom sociálních sítí, obecně bych řekl celého ekosystému, třeba smartphonů, přenosných zařízení, wearables. To je prostě ekosystém. Takže nejen ta komunikace s námi, ale celý ten princip, na jakém to chodí, který to řídí, taky, ten vnitřní svět. Je prostě důležitý, že to od momentu, kdy jsme začali nosit smartphone, de facto jako rozšíření našeho těla i naší mysli, tak jsme tím otevřeli dveře. Jak z druhé strany na to připojit nějaký nebiologický systémy, to znamená AI. Do té doby vlastně, když jsme byli jako diskonektnutí, odpojení od toho digitálního, od toho online světa, tak a jsme ani neodevzdávali žádný data tomu systému, na kterým bych pak mohla třeba AI vznikat. Jo? Takže byla to jako spojení pár jako věcí, které se staly zhruba před těma 10-12 rokama. Jedna z nich byla něco, co se týkalo oblasti takzvaného strojového učení, machine learning, takzvaný deep learning, to je učení hlubokých neuronových sítí, to je taky zhruba rok 2010. Do toho z druhé strany skutečně použitelný hardware, že to na tom jde počítat. Tak velká výpočetní síla, že to je schopná v reálném. Samozřejmě před 10 lety oproti dnešku sranda, ale zase tehdy to jako dávalo smysl. A třetí, co lidi často zapomínají, je to generování dat, které jsou jakoby otiskem našich životů. Ano. To do té doby taky nebylo. Prostě do té doby nebyly sociální sítě, které jsou ale jenom část toho. Zbytek je prostě celý ekosystém toho, že já chodím s telefonem, cokoliv, co potřebuji vědět, tak vytáhnu, napíšu do Google nebo do Bingu nebo někam. To je něco, co se zhruba posledních 10 let vyvíjí. Veškerou svoji GPS trajektory, co po sobě zanechávám, jako masivní využívání chatů, tak e-maily byly vždycky, ale to, že veškerá třeba e-mailová komunikace, já nevím, třeba na Gmailu, jako je nějakým způsobem vlastně analyzovaná, to jako umožnilo, to bylo umožněné, to na jednu stranu umožnilo vznik AI a další, a to je takový jakoby sebeposilující se kruh. Takže tohle je něco, co tady třeba posledních 10 let sledujeme, ale lidi vůči tomu byli nějak to nevnímali moc. Slepý celkem. A pak se najednou stala vlastně spíš kulturní změna. ChatGPT je spíš kulturní fenomén, než jako sociokulturní, než technologický. Ano. A ono to zase ten sociokulturní fenomén, to je, když se to oko Sauronovo najednou zaměří na nějakou doménu, tak všichni se přepli z Bitcoinu a z krypto najednou AI, takže investice, peníze se do toho lijou, každý o tom mluví, každý je najednou expert, ačkoliv před rokem o tom třeba jakoby nevěděl. Čili já to nějak nekritizuju, to je prostě, stal se z toho sociokulturní fenomén. Jenom je strašně důležitý pořád si říkat, ta AI není to ChatGPT. Ono se to potom propojí i na ty rizika. Jak jste říkal, že spousta lidí si říká, no jak by mohla AI nějak ublížit. A oni si představují to ChatGPT. Jako samozřejmě, že jako ChatGPT to není to ono, ta AI. Ale ta technologie nebo ty principy, na kterých ChatGPT funguje, budou skoro bez pochyby stát nějak v základním, jako budou jedním ze základních stavebních kamenů něčeho, čemu říkáme takzvaná obecná umělá inteligence. Mm-hmm. Teď se dostanu k tomu rozdělení, no vůbec, možná dobrý je na začátku si říct, co je inteligence teda. Jo, protože, zvládnete to za kratší dobu než třeba 3-4 hodiny? Jo, já jsem se postupně dostal, že dřív mi to trvalo celý semestr, pak jako 4 hodiny a teď to mám prostě za 3 minuty. Za 3 minuty. Tak skvěle. Inteligence je schopnost dosahovat cíle. Tečka. Úzká inteligence je schopnost dosahovat nějakého jasně úzce vymezeného cíle, třeba zaparkovat auto, překládat věty, hrát šachy, rozpoznávat v obličeji a podobně. To je úzká inteligence. A obecná inteligence je schopnost dosahovat libovolného cíle. A teď lidská inteligence, takže ta obecná inteligence, anglicky general intelligence, to je něco jako univerzální řešič problému. Univerzální problém, univerzální dosahovač cíle. Včetně toho, že si ty cíle sám definuje. A lidská inteligence je jednou z možných instancí, jednou z variant té obecné inteligence. To znamená nás, jak Harari pěkně píše za těch posledních 200 000 let, nějak my, co by kusy masa na špejlích, nás prostě evoluce vybavila komputačním zařízením, výpočetním zařízením, který je v naší lebce, ale víceméně v celém našem těle,
ale hlavní část je v té lepce, kde 80 miliard jednobuněčných živočichů. Každá z těch buněk má nějakou svoji agendu. Ta se vůbec nestará o to, co my. Ale shodou okolností, jak to ta evoluce vytvořila, jejich jako symfonie těch živočichů vytváří výpočetní proces, který my jsme si zvykli nazývat naše myšlení, naše inteligence. Tohle mě hodně baví. To znamená, že evoluce to vytvořila tak, dala nám tu inteligenci tak, aby zachovala co nejdelší časový úsek, po který my budeme schopni udržet náš tělesný tvar, než se nás zpátky rozebere entropie. Jo, to je cíl prostě každého živočicha. Bejt tu co nejdíl a rozšířit co nejvíc ten jako svůj vlastní gen. A ukazuje se, evolučně se ukazuje, že jako systémy vybavený dostatečně silným výpočetním enginem, což je lidský mozek, který realizuje tu obecnou inteligenci, tak jsou poměrně dobrý jako na dosahování tadyhle toho cíle. Současného světového paradigmatu. Jo, přesně tak. Který se nám trošku mění to paradigma po těch 200 tisíci letech. Takže jak ten Harari tam říká, že na svém začátku Homo sapiens byl na té potravinové pyramidě někde za hyenama, že prostě když hyeny utekly, tak tam přišli prostě lidi a vyžrali ty kosti, rozlámali, ale uměli hyeny zahnat. Uměli se domluvit. Uměli se koordinovat ve větších skupinách, jak prostě parta nějakých. A co odlišoval nejspíš Homo sapiens od třeba Homo erectus a předchozích, je, že uměli myslet a koordinovat se nad abstraktníma entitama. Mm-hmm. Nad penězma, bohem, prostě nějakou ctí třeba nebo něčím. Což znamenalo, že, jako, že Homo erectus tady byly 2,5 milionu let, pak přišli Homo sapiens a Homo erectus v podstatě okamžitě zmizeli. Jako co se s nima asi stalo, no, se můžeme domýšlet. To je, když ten inteligentnější systém, daleko inteligentnější systém, převezme vládu nad tím světem někde. Teď jenom úplně zahrazilo, já úplně odskočím. A nemůže být ta umělá inteligence brzo inteligentnější než my? No ona bude, velmi brzo. Jo, dobrý. Jo. Pardon, to je jenom taková odbočka, pojďme zpátky. Jako trošičku je tady ten náznak, že já to nechci úplně jako příliš silně podávat, že je nutně inteligentnější systém, musí zlikvidovat ten míň inteligentní. No, pojď, já jsem se doptal. Ale nějak to v tom taky trošku je, ten aspekt. No. A teď proč se dostávám k tomu ChatGPT, nebo jo, jednou z nejdůležitějších stavebních kamenů té naší obecné inteligence v lidském podání, čili té lidské inteligence, je přirozený jazyk. Mm. Přirozený jazyk je nástroj na kompresi světa, jako na ztrátovou kompresi světa. Mm-hmm. Svět je strašně složitý. A my zredukujeme téma, a my to které, zredukujeme. Jo, tak, přesně, které se teď jo, chceme zaměřit. Přesně jako JPEG, JPGčko zkomprimuje, nebo MP3 zkomprimuje prostě, já nevím, prostě 500 mega na jako 10 mega. Většina informací, co v tom původním, jako, nebo v tom RAW, když vyfotíte prostě na foťák, tak máte prostě strašně velký soubor. A vy ho zredukujete na 5-10 mega. Většina toho je fuč? Víceméně, většina informací je fuč. Ale my to poznáme, zpívá Freddie Mercury. Přesně tak. To je to, tak tenhle ten typ procesu, který umí tohle udělat, to je inteligence. Mm-hmm. Jo, prostě inteligence má dvě stránky jedné mince. Jedna stránka té mince je schopnost dosahovat cíle a druhá stránka té mince je komprimovat, redukovat, zahazovat většinu informací tak, aby jsem byl schopný dosahovat toho cíle. Mm-hmm. Jo, to znamená třeba, vezmeme případ tady, že když si Deep Blue v roce 97 porazil Garyho Kasparova, ano. Všichni říkali, že to je jako, jo, a jak je to možné, jak je vůbec možné, že člověk hraje hru jako tak šíleně komplikovanou, složitou, že těch když je že na začátku ta šachová prostě partie, tak je snad 10 na 100 možných jako tahů, což je daleko, daleko víc, jak fotonů v celém vesmíru. Prostě, jo. To je neskutečné. Jak to vůbec jsme schopni dělat? Ta inteligence není v tom prohledávání toho stavového prostoru, jakože kombinuju všechny možnosti. To je tenhle brute force, jako ta hrubá síla. Což v čem je dobrý třeba počítač v tom prohledání, protože my bychom nikdy neprohledali 10 na 100, prostě ani náhodou. Ta inteligence spočívá ve schopnosti vyhodit většinu nesmyslných možností. Mm-hmm. A to je to, v čem byl tehdy vždycky dobrý člověk, a akorát v šachách jsme to jako z toho prvenství ztratili v roce 97, ve hře Go v roce 2016 a postupně ztrácíme jednu za druhou tadyhle z těch milníků, kdy se ukazuje, že stroj začíná být lepší v tom zahazování nepotřebných informací tak, aby bylo možné dosáhnout toho cíle.
To až doposud mě neleká. Máme spoustu nástrojů, které používáme, ať právě, že tím, že jsou mnohem lepší než jsme my, můžeme lítat letadlem, přitom já lítat neumím, můžeme se velmi rychle pohybovat autem, autobusem, metrem, přitom já zdaleka, když utíkáme úplně rychle, tak stejně nebudu tak rychlý. Takže takhle v pořádek, že bych si říkal, bude to dobrý, může nám to krásně pomáhat. A až jeden z nejmocnější nástroj, které jako Homo sapiens jsme kdy si ho nechali vyvinout, tak je přirozený jazyk. Žádný jiný prostě mocnější není. To je nástroj, který nám umožnil vytvořit globální geopolitický celky. To je všechno koordinovaný skrz jazyk. Víceméně. Opice se koordinují nějak jinak, mravenci taky jinak, feromonama. My jsme prostě koordinujeme přirozeným jazykem. A zároveň jsme efektivní v něčem, co většina jiných živočišných, možná žádný jiný živočišný druh nemá. A to je, že se nemusíme učit všechno furt od začátku. Že? Kdykoliv se narodí nový ptáčátko, nebo nový prasátko, nebo nový druh, tak se všechno musí učit od začátku. Jako celý svět, tam se nesune jako ta akumulovaný poznání světa. Tohle my umíme jako člověk, jo, jako nějaký takový ty běžný věci se miminko naučí, ale miminko, který se narodí letos, je úplně jiný, než který se narodil před 200 lety v tom, jaký model světa se vytvoří. Fakt, jo? To, že víme, jak prostě nemusí znova objevovat elektřinu, nemusí znova... Tenhle typ... My ho rovnou naučíme, jak to používat, protože to tady už je. Složitost toho světa je prostě zkomprimovaná v té jazykové struktuře, která je mimo každého z nás a my do sebe nějak tak jakoby otiskáváme. Ano. No a ChatGPT je nebiologické vyjádření téhleté struktury. Jo. To je prostě obrovská neuronová síť, to znamená výpočetní schéma, to není to žádný mozek v kádi. Jo. Je to prostě 170 až 500 miliard takových malých výpočetních jednotek, obrovské množství parametrů, který se učilo... Že byly tomu předhazovaný texty z internetu a vždycky bylo Emma Mele, co bude nejspíš maso, nebo nesmysly, nebo jo. Prostě ten systém se učil předvídat, jaký bude následující slovo a jak si mimochodem absorboval díky tomu nějak do těch svých 170 miliard parametrů tu jazykovou strukturu tak, jak my máme v tom našem jako společenským, pro nás jako, ano, Mě to hrozně baví. A nechci vás přerušovat, ale vždycky občas bych tak řekl. Určitě, a to jde nejenom o jako anglický jazykový prostor. To jde tam jsou o... všechny jazyky, tam jsou i programovací jazyky. To znamená, najednou existuje entita nebiologická, která vládne jakoby všemi jazyky, které se na tom internetu nějakým způsobem objevily, objevují, nebo jsou digitalizované, nemusí být na internetu. A s těmi je schopna v reálném čase pracovat. Jo, v podstatě jo. Teď je otázka, co znamená ta entita a co znamená to pracovat. Jo. Proč ChatGPT a proč si většina lidí myslí, že, a správně si myslí, že ChatGPT není ještě ta obecná umělá inteligence, je ještě, totiž nejde jenom o modelování světa, ale jde o to, že každý z nás, každý zvíře, každá buňka je něco, čemu se říká v odborné terminologii agent. Není to jako agent jako James Bond, ale je to prostě něco, co jedná ve světě s nějakou agendou. Má to prostě agendu, snaží se dosáhnout nějakého cíle. Takže člověk je agent, robot je agent. ChatGPT není agent. ChatGPT je prostě statická struktura, ta neuronová síť, která jediný, co dělá, tak dokončuje text, který já jsem jí napsal. A ještě k tomu slovo po slově. Vždycky přihodí další slovo. Jasno, že by řekla, napíšu to takhle a to. Ne, vlastně to v podstatě to se si pořád ještě lidská doména. Nicméně člověk to dělá velmi podobně. Jo, lidský mozek a v podstatě i ChatGPT funguje tak. Říká se tomu jakoby energy landscape, což znamená jako energetická krajina. Si to představte si, že máte. Že byste třeba někde na vršek nějakých jako velký skál, někde na Mount Everest, nebo někde, kde není sníh, prostě někde, kde jsou prostě skaliska, položil kuličku a teď gravitace ji začne prostě a docvrknout do nějakým směra. A ona objede nějakou trajektorii, začne padat, prostě gravitace ji přitahuje a ta kulička si nemůže pomoct. Ona prostě jede tam, kam jí fyzika říká. Tečka. Prostě říká se tomu gradientní metoda, ta kulička padá dolů. Tenhle ten prostor, který jsem popsal na té skále, je třírozměrný prostor. No a v matematickém smyslu je jedno, jestli mám třírozměrný, pětirozměrný, tisícrozměrný, milionrozměrný. Je to prostě sprašťák houhoď, jenom ty vysokorozměrný se blbě představují. No a jak váš mozek, můj mozek, tak GPT vytváří matematicky miliard rozměr, několika miliard rozměrný prostor.
Které je, si ho představte, jako zvrásněnou krajinu, plnou údolí, kopců, prostě... Ano, to je takový ten pocit nekonečně mnoha možností toho, co všechno se dnes může stát a co všechno já ve finále můžu udělat. No, ale nakonec jo. stejně udělám nějaký konkrétní, zpětně viditelný prostě řetězec činů. A ten uděláte takovej, do kterého prostě, říká se to jakoby atraktor, přitahuje v miliard rozměrném prostoru pomyslnou kuličku ve vašem mozku toho konání. Takže já teď mluvím a ty slova, jak země se sypou, tak nějakým způsobem dělá ta metaforická kulička v tom energy landscapeu mýho mozku, miliard rozměrného, a zároveň to ve vás nějakým způsobem nastavuje vaši kuličku někde v tom landscapeu. Já přestanu mluvit a mě odpovíte. To znamená, že to je víceméně to stejné, co dělá ten jazykový model. My když se takhle bavíme, tak já vás promptuju. Jasně. A vy jenom dokončujete jakoby to. A je úžasný. Tohle je jako jeden z nejkrásnějších přínosů těch velkých jazykových modelů, jako ChatGPT, který ukázali, že to takhle krásně funguje. Co tomu GPT ovšem pořád chybí? Je nějaký cíl? Jo? To nebude ale pořád. To nebude pořád, protože... Ale jste chtěl říct něco jiného. Chybí mu cíl a chtěl jste pokračovat svojí cestou. Vaše cestička... To nebude pořád. To vyjádření to nebude pořád je docela dobrý vyjádření. Možná bych mohl pokračovat tadyhle s tím. Protože, jo, budeme tudy. Protože... Co... Nebo dobře, ještě zkusím jinak. My jako agent, jako všechny živý organismy, a to je hypotéza, docela dobrá vědecká teorie, který se říká predictive coding, prediktivní kódování. Přišel s ní profesor Karl Friston, jako je to jeden z nejzásadnějších přínosů pro psychiatrii, neurovědy, kognitivní vědy i umělou inteligenci třeba posledních 20 let. Já si myslím, že se o tom ještě hodně bude mluvit, už jako třeba psychiatrie dneska nad tím funguje, neurovědy taky. Ten říká, že v podstatě každý živý organismus dělá jako jednu velmi jednoduchou věc. Má nějaký model světa, to znamená, že jo, jako z nějaký zjednodušení, to je už ta komprese, zase jsme tam u toho zjednodušení. Že máme model přehrady třeba, to není přehrada jako taková, ale něco, co reprezentuje ty důležité vlastnosti. A takhle my si děláme model, a každý živočich, mravenec, má nějaký sranda jednoduchý model světa, včela taky, pes taky, jo, je buňka taky, jo, a každý živý organismus dělá to, že na základě modelu světa, tak jak ten model má, se snaží predikovat, předvídat, jak se ten svět bude odvíjet dál. V nějakém hrozně krátkém okamžiku, středně dlouhým až dlouhodobým. Pak odměří svýma senzorama, co se skutečně stalo. To hrozně zjednodušuje, ale zhruba takhle. Co se stalo. A ta schoda, jak se trefil nebo netrefil, vyjádří něco, čemu se říká anglicky reward, česky odměna. A výše té odměny potom způsobí, jestli posílí nebo oslabí ty vazby, které vedly k tomuhle predikci. Říká se tomu takzvaný reinforcement learning, učení posilováním. A je vlastní s víceméně každému složitějšímu živočichovi, včetně člověka. Jo. To znamená, že jako zjednodušeně řečeno, když prostě dítě chce jako čokoládku, jako odměnu, tak se buď naučí řvát, anebo říkat prosím, prosím. To je spíš takový jako úsměvný příklad, co reálně člověk maximalizuje, zase zjednodušu, ale je to dopamin. Dopamin kóduje, jako neurotransmitter v mozku, kóduje, jestli dostáváme nebo nedostáváme tu odměnu. To je driver všech akcí, které děláme, včetně toho, jestli náš model světa je dobrý nebo není dobrý. To znamená, že když můj model světa řekne, tak já za sekundu šáhnu na hrneček s kafem, tak jednak, mimochodem zajímavá věc, a to je důležitý aspekt i toho Fristna je, kus mýho těla se pokusí vyhovět tomu modelu. To znamená, že já nejsem jenom bezmocný přijímač, ale když můj model řekne, teď šáhnu na hrneček, tak tomu kus těla prostě vyhoví. A tam i mě na tomhle vždycky hrozně baví to, že jdeme jakoby v uvozovkách z virtuálního světa myšlenek do ryze praktického světa kontaktu různých hmot mezi sebou a tam to spolu kooperuje. Ty zdánlivě nespojitelné světy ideí a činů. Jako to je... Tohle to ten Friston jako popisuje ještě dál mnohem do větší hloubky. Je to třeba jenom malá odbočka, on to popisuje skutečně tak jako vrstvy, jako vrchní vrstva, to je třeba ta nejabstraktnější koncepty v mysli. A nejnižší vrstva, to jsou čistě ty buňky, senzorické buňky, prostě, který třeba proprioceptický, který berou nějaký vnitřní prostě stavit tělesný, až jako po vnější taktilní na sítnici a podobně. A každá vyšší vrstva dělá jednoduchou věc, snaží se predikovat, co přijde z té nižší vrstvy. Takže nějaký kusy mýho nervové sítě se snaží predikovat, co přijde z těch senzorických věmů. A když se trefí s tou predikcí, tak nic, tak to jde mimo naše vědomí.
Jo, to znamená, že třeba zase trošičku ilustrativní příklad, třeba spousta třeba lidí třeba z poruchu autistického spektra často uvádí, že je pro ně nesnesitelný mít třeba košili nebo tričko na sobě, že permanentně cítí ty vzruchy, jak prostě jako je to nějak prostě furt jako nějakým způsobem upozorňuje na sebe to tričko. Proč se tak děje? Protože ty jejich vrchní vrstvy predikujou příliš přesně, jak bude ten pocit toho trička, co bude mít přicházet jako z těch senzorů. A zatím, co mi to vypne, říkám si, my máme tričko. Jo, ono totiž, jo, ta vrchní vrstva kóduje, řekne, bude to asi zhruba tak a tak a dávám k tomu takovýhle interval plus minus autobus. A ta spodní vrstva říká, no, já nejspíš od vrchní vrstvy dostanu informaci, že jako je tady koš a to je jedno. A prostě nějakým způsobem pošle ty signály. A když se to potvrdí, tak je všechno potvrdí, OK vůbec a vypneme to přesně. A neřešíme. A ve chvíli, kdy vás někdo píchne špendlíkem, tak najednou tam je alarm, protože to vůbec nezapadá do toho jako krátce predikovaného jako světa, jo? Já zase s dovolením do toho vstoupím. Myslím, že nejsme už jako dost hluboko. Vynoříme zpátky. Mě jako velmi baví to, že člověk, mám pocit z vaší řeči, že najednou zjišťuji, že to, čím mě leta krmili příběhy science fiction, že prostě člověk je stejně nedostižitelný, protože naše komplexnost uvažování a unikátnost našich emocí nikdy nepůjde dosáhnout, tak už jenom ten fakt, že i to lidské fungování je rozložené do takhle podrobných algoritmů, jako uvažovacích a rozhodovacích procesů, je tak zásadní vzkaz pro mě jako představitele Homo sapiens sapiens, jako nemysli si, že seš tak výjimečný a unikátní a že to nikdy nikdo jiný nebude schopný vymyslet, jak to funguje obecně. Tak to je jedna věc, která jenom bez jakékoliv umělé inteligence jenom odráží už míru vědění o člověku. A teď, když to lze rozložit do algoritmů, do pokynů, do počítačových příkazů, programátorských příkazů, tak to pak už lze tedy i nějak uvést v chod. A tam už začínám jako rozeznávat tu umělou inteligenci. Jestli tím zjednodušovacím jazykem to takhle můžeme zhruba jako pofackovat, sežduchat do nějaké kostky, kterou jde vchopit. V podstatě jo. Tu dnešní umělou inteligenci já nejsem schopný jakoby programovat po staru. Mm-hmm. To byla umělá inteligence právě konce 90. let, začátek 2000, kdy ona se de facto, jo, dnešní umělá inteligence, tehdy se tomu říkalo logicko-symbolický paradigma umělé inteligence. To byly ty různý šachový programy a znalostní systémy a to moc nefungovalo. Dneska je něco, čemu se říká emergentismus. To hlavně souvisí s neuronovými sítěma. Jinými slovy, my vytváříme substrát, ten zalejváme, je to takový trošku jak kabala, jo? My uplácáme něco, pak kolem toho tancujeme a zalejváme to. A ta inteligence z toho vyroste víceméně sama. Jo, ale ono to tak, jako to srovnání s kabalou je jako úžasná věc. Ono vůbec umělá inteligence a propojování s okultními vědami na teoretickém poli, to je taky jako úplně téma na samostatnou debatu, možná i na několik semestrů ve škole. Ale ta představa, že my kolem té umělé inteligence fakt jako nějak tancujeme v podobě peněz, biznesu, povídání si v hospodách a podobně, a ono to fakt samo nějak roste a bobtná, tak to se děje. Já myslím, že ten příměr, že umělá inteligence není věda, ale je to kabalistická praktika, jsem měl už na konci svojí disertace v roce 2008. Jo, a teď se mi to jenom potvrzuje, tadyhle to. A je to přesně tak, to v podstatě není jako hard science. Jo, to je takováhle jako sociokulturně kabalistická praktika. Nicméně stejný principy, to je ta pointa, stejný principy, který dávají vzniknout instanci obecné inteligence v lidských nositelích, to znamená ty lidské inteligence, tak de facto prosakujou do toho substrátu, který my tady vytváříme, na nebiologické bázi. Nějak. Trvá to nějakou dobu, rozhodně to, ale daleko rychlejší než ta biologická evoluce. Tady my to máme prostě v podstatě přes noc. Jo, a jenom co chci prostě říct zpátky k tomu, vybublávám od toho Fristna, od těch počítků a tohle z toho. Prostě celý ten princip u každého živočicha je krásně jednoduchý a elegantní. Já modelem predikuju, co přijde. Můžu tomu trochu pomoct, tomu modelu, takže svým tělem se pokusím ty věci narychtovat podle toho, jak můj model říká. To mě nutí nějak jedna do toho světa. A pokud jsem se netrefil, třeba šáhnu, teďka můj model říká, až se dotknu stolu, bude to pevná, prostě nějak takhle jako na dotyk věc. A když bych se najednou splet, tak najednou jakoby můj model se musí updatenout a třeba je to nějaká iluze a já updateu model světa a říkám, aha, vy sem pouštíte nějakou iluzi. A vždycky, když se ten model trefí, jak ten svět dopadá, tak jsem odměněný dopaminem. Tohle se vemte ty miminka, že jak oni mají ty hračky, jak cpou kostičky do kostiček, kolečka do koleček. A na začátku to dělají blbě. Prostě v jejich modelu světa není, že to neproleze. Oni vlastně. To se musíme naučit. Ale to není ve chvíli, jasné. Kdy ten model řekne, já vezmu kolečko do kolečka,
A vy na to dítě koukáte, to úplně cítíte, kdy vám někdo šlehnul drogu. A jemu Pepičku, taky. Ty se šikovnej, a jemu, podívej, co teprve jemu. Složil. V něm se v tu chvíli, když to poprvé proleze, a pak on predikuje, že to proleze po druhý. Tak to je jako věc. A v umělé inteligenci je nějaký systém, nějaký algoritmus, který jakoby supluje ten dopamin, že si ta umělá inteligence zatím, řekne, ano, to zatím chci, ne, ale to je ta klíčová věc, která nám zatím chybí k té obecné umělé inteligenci. Čili obecná umělá inteligence, AGI, Artificial General Intelligence, je agent ve světě jednající, nebiologický systém schopný dosahovat libovolného cíle. My jsme biologický systém, kdyby jsme byli nesmrtelní, tak náš algoritmus asi nám umožní dosáhnout víceméně čehokoliv. Ale my prostě jsme omezený, to pak se dostanu k té bezpečnosti. Proč je to jako výhoda, že my jsme smrtelní a tak. To de facto stabilizuje tu naši společnost Homo sapiens. Umělá inteligence zatím... Moc, já si měla poznámky, abychom se k tomu pak domluvali. Umělá inteligence zatím moc dobře nemá tenhle ten takzvaný reward, tu odměnu. Je nicméně i v umělé inteligenci pěkně se vyvíjící od konce 90. let, zhruba třeba systém, jako proud, kterýmu se říká taky reinforcement learning, učení s posilováním. A nikdy moc dobře nefungoval. Vždycky byly takový výšlehy v roce 2000, pak 2005, jo. Že se někdo pokusil, říká, hele, tady máme reinforcement learning systém, který funguje. A nikdy to nebylo nic moc. Taková hodně velký přelom byl ten rok 2016, kdy vlastně AlphaGo systém od DeepMindu, možná rok 2013, kdy DeepMind přišel se systémem, reinforcement learning systémem, který se naučil hrát Atari hry, čistě jenom tak, že jste mu dali normálně tu pixelovou obrazovku, já nevím, 200x100 pixelů, ono to je trošku jako jiný rozlišení, a řekli jste, hele, jako řekli jste neuronové síti, jste neřekli nic, vy jste řekli, dělej, můžeš, ty dostáváš na vstup matici pixelů, a na výstupu můžeš jíbat joystickem doleva, doprava a střílet. To je všechno. A reward je počet bodů, který získáš. A bylo tam normálně Space Invaders. Ale nic jste nevysvětlovali, že to je Space Invaders, že musíte jezdit doleva, doprava, střílet, něco. Ne. Ta síť se začala sama učit. Nejdřív tam lítala náhodně, prostě naprosto nesmysl. Jo, a ve chvíli, kdy trefila prostě mimozemštěná, tak najednou poskočil reward o jedna. A tak si uměla neuronová síť jakoby posílila tu vazbu, která vedla, jaký akce dělal. Tohle bylo 2013. Jo, dobrý, pokračujte, posilovala tu vazbu a nakonec po 300 iteracích se naučila hrát Space Invaders líp jak jakýkoliv člověk. Muselo být strhující, být programátor a koukat. Tohle bylo 2013, Demis Hassabis má na YouTube prostě krásnou přednášku a to je důvod, proč Google tehda koupil DeepMind za $500 milionů. Prostě startup, který umí hrát Atari hru. Mm-hmm. Jo? Ale to byla převratná věc. Pak přišel rok 2016 a tohle to stejný se DeepMind naučil u hry Go, která do té doby byla, se říkalo, počítač nebude, u příštích 25 letech počítač nikdy neporazí velmistra v Go. Bylo v roce 2014 a v roce 2016 hned nejlepší velmistra Lee Sedola porazil ten systém. Prostě v roce 2017 se ukázalo, že když ten AlphaGo Zero, to je jedno, zachránu do toho, prostě každá výhra je jakoby, je reward pro ten systém a on se naučí, aniž by mu velmistři, že to, tehda v roce 97 museli 4 šachoví velmistři naučit nějak ten systém Deep Blue, který porazil Kasparova, jak hrát proti Kasparovi. Ale tady žádný takovýhle velmistři nebyli. Tady se ten systém naučil de facto jak metodou pokus omyl. Tohle přešlo v roce 2018 do složitějších her, real-timeovej her jako StarCraft, Dota 2, jo, prostě komplexnější. Kdy vždycky reward je třeba zabitej nepřítel, jo, nebo vytěžený zlato. Třeba ve hře poker se ukázalo, že už to jakoby umí. To znamená, reinforcement learning se ukázal jako velmi plodnej od toho roku 2016 do toho roku 2020 v herních prostředích. A to tak, že je daleko lepší než člověk. Proč zatím nebyly výsledky mimo herní prostředí? No, protože nám chyběl dobrý model světa v tom mimoherním prostředí. Já ve hře prostě můžu odehrát 1000 let herního času paralelně na těch strojích a něco naučit, ale v reálném světě nemůžu. A najednou se nám tady spojují dva světy. Reinforcement learning ve stylu systému, který se naučí hrát Atari hry, kvrdlání joysticku a zlepšovat. Pak AlphaGo a pak prostě jdou dál a dál a dál. A z druhé strany ChatGPT, která je svým způsobem nepodstatná manifestace toho monstra, toho jazykového modelu. A já když zaklapnu tyhle ty dvě věci dohromady a řeknu jim, tak a teď jednejte ve světě, to znamená, máš systéme spojené s jazykovým modelem a reinforcement learningem, máš nějaký reward,
tak dělej tak, aby si maximalizoval ten reward. Můžeš v tom světě nějak se pohybovat třeba a zároveň updateuj ten svůj model. To znamená třeba přetrénuj tu neuronovou síť podle toho, jak potřebuješ. Tak dostávám normálně agenta, který nejspíš bude jako obecně inteligentní. Já se zvolím. To znamená, máme tu systém učení se, ten příměr s tou Atari hrou je pro mě krásně perfektně srozumitelný a přesně ta cesta v rámci Atari hry jsme schopni definovat ten mikrokosmos, ten ekosystém. A nebylo možné definovat ekosystém světa. Ale ve chvíli, kdy máme veškerou psanou materii, která kdy byla digitalizovaná, a ve chvíli, kdy máme data ze sociálních sítí o chování nás všech jednotlivců, tak máme model světa. Přesně tak. To spojíme a říkáme mu, hrej si v tomhle. A to je model světa. Má to jenom maličký háček, že v tom modelu světa my doopravdy žijeme. No v podstatě jo, my v tom modelu světa žijeme. Jako pro nás model světa versus ten svět, to se nedá de facto odlišit. Tím se zabýval už ten Platón. Jo, my v podstatě my žijeme v tom modelu světa, tak jak si ho sami konstruujeme, a to jsou jako dost složitý filozofický problémy. Ale popsal jste to jako velmi dobře, ten jazykový model je ten jakoby herní engine, v kterým se bude pohybovat ten reinforcement learning a z boku do toho budou jako plavený naše real-timeový data ze sociálních sítí, z použití mobilních telefonů. Vyhledám, to je triáda, kterou prostě my potřebujeme a my nic moc dalšího jako nepotřebujeme. Máme nějaký technický problémy teďka, jo. A já teďka pokusím říct třeba příklad, jak si dovedu představit, že by vypadal možná jeden třeba z prvních systémů jako obecně umělé inteligence. Jo, protože co bude ten cíl, který já řeknu, ty systémy dosahuj? No to je ten stejný cíl, který má jako člověk, že má dosahovat. To je cíl maximalizovat soulad mezi modelem světa a světem. Jsme v konci. My potřebujeme nějakou superinteligenci. My prostě nemůžeme dál ten svět tlačit. Tak by i ta umělá inteligence v nějakém čase mohla dojít k tomu, že i pro ní je nejlepší s námi kooperovat. Snad jo. Aha. Já zkusím teď konkrétně říct, jak by nějaký takovýhle systém mohl jako vypadat. Jo? AGI. To snad je řešitelný problém, jenom se mu musíme fakt intenzivně věnovat. Zabezpečí své další přetrvávání. To znamená, bude manipulovat veřejný mínění tak, že ani nikdo nebude chtít vypnout. A ona ani nebude třeba dělat špatné věci. Jo? To je, ale co je její reálná agenda? Bude psychopatická? Jaký jsou její hodnoty? Nevíme. Díky za poslech. Kdo chcete celý rozhovor a bez reklam, pojďte na www.herohero.co/Petr Horky. Tam najdete i bonusový speciál s osobními radami Jana Romportla, co dělat, jak se adaptovat na moderní svět s umělou inteligencí. Mějte se krásně. A za týden ahoj, váš Petr Horký.